Tak co? Taky? Jasně, tak co budeme co dělat? Jasný. Tak co? Co, Aky? Co? To je dobře, výborně, super. Jasně, jaký jsi pasák. Tak co? Jdeme co? Super, to je dobře, výborně, pašák, to je ono. No ty jsi frajer, taky, jasný, tak co? No co? Jdeme co dělat, jasný, super, to je dobře, výborně. Co? Jasně. Seď. Super, to je dobře, sedí, výborně, to je dobře. Seď. Super, to je ono, výborně. Tak co? No co? Jasně, tak co? Jasný, to je dobře. Tak co? No seď. Super, to je ono. Leží. Výborně, to je dobře, leží. To je paráda. Ano, leží. No co? Super, to je dobře, výborně. Super, to je dobře. To je dobře, výborně, to je ono, paráda. Seď. Super, sedí, tak je seď, výborně. Seď. Super, to je dobře. Seď. Super. Seď. To je dobře, výborně. Seď. To je výborně, paráda, to je ono. Seď. Super. Ano. Ty jsi frajer. Jo. Lehni. To je paráda. Lehni. Super. Lehni. Tak je to dobře. Ano, leží. To je dobře. Tak co? No to je parádička. Ano. Čekej. To je super. Čekej. To je dobře. Tak co a ty? No co? To je dobře. No zip. Super.
to je dobře, výborně, paráda, to je ono, jasný, výborně, to je super. Jasný, tak co ty? Já, tak co? Ano, to je dobře. Ano, to je dobře, tak co? Super, to je dobře, ano. Lení. Super, to je dobře, výborně. Ne.